Kočky, rozhodli jsme se s váma usmířit. Holky, my zřejmě nebudeme souhlasit. No počkejte, nebudeme dělat unáhlené závěry, ne? Jsme jenom milé a hodné kočičky. Není problém, mám 2 mega v bance. Hej, jak se máš? Asi můžeš vidět, že všechno je ok. Proč zase sedíš a nic neděláš? Mandy, já jsem unavený, rozhodl jsem se, že si na chvíli sednu. Ó, chudáčku Čaku, seš unavený, měla bych ti přinést postel, aby ses vyspal? Je, Mandy, ty jsi tak hodná. To je jako fakt, Čaku? Hned zvedni zadek. Ujistil ses, že nejsou žádný divný lidi na kampusu? Samozřejmě, že ano. V kampusu není jediný cizinec. Ani moucha se přeze mě nedostane. Víš, jsem totiž důstojník Čak. No to byste nám měl. Jestli uvidím někoho divného na kampusu, tak to hned řeknu učitelovi Maxovi. A ten tě vyhodí. Je ti to jasný? Jo, rozumím, rozumím. A proč si najednou tak zlámený? Ahoj, strašný kučaku. Ahoj, Tonko. Ty jsi mě ještě zlou neviděl. No tak to je jasný, proč ti ty děcka nemají rádi. Říkal jsi něco? Ne, já nic neříkal. Tak, a teď jdeme procvičit backhand. Do toho. Ha! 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 Zbláznil ses? Teď ne, Katy, copak nevidíš, že mám trénink? Právě máme trénink a trochu nás rozptylujete. Víš co? Já tuhle raketu pěkně... Jestli tě ještě jednou uvidím hrát tenis, tak uvidíš. Pojď se mnou hned teď! Au, Katy, to bolí! Holky, zůstaňte tady, já jsem hned zpátky. Au, Katy, nech mě bejt! Au! Tak, stůjte! Kdo jste? Čaku, nevidíš, že jsou to cizinci? Hned je vyhoď! Cizincům vstup zakázán, běžte pryč! Cizinci? My nejsme cizinci! Strážníku Čaku, vy nás nepoznáváte! Mandy! Vždyť říkají, že nejsou cizinci, tak je pustíme dovnitř. Jsi hloupý, Čaku? Věříš jim? Vsadím se, že jsou to cizinci a chtějí nelegálně vstoupit do kampusu. Podívej, dokonce si zakryli obličej. Vyhodně. Tak jo, proč bych vám měl věřit? No tak sundejte si ty masky a ukažte mi obličeje. Už nás poznáváte. Na co si tady hrajete na maškarádu? Mandy, ty to nikdy nepochopíš, protože nejsi trendy. Hele, už tak jdeme pozdě do knihovny, uhněte. Ahoj, Čaku. Jen, Čaku. Vítej. Jo, je to sranda, klid. No co, Mandy, je to Amina a Steph, tak je pusťme dovnitř. Jasně, pojďte dál, holky. Amino, to nepotřebuješ, abys byla trendy? A kdybych byla tebou, Steph, tak bych si to ani nesundávala. Ha, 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 fakt vtipný. No, trendovky. Tak Čaku, musím na chvíli odejít. Dávej pořádný pozor, aby sem nechodili žádný cizinci. Je ti to jasný? Ano, rozumím, rozumím. Neboj se, Mandy, všechno v kampusu bude v pořádku. Holky, znáte je? Kdo to je? Ještě nikdy jsem je neviděla. Asi další rozmazlenci. Zajímavý, co si teenageři dokážou vymyslet, aby na sebe zaujali pozornost. Máme to štěstí, že nemusíme nic dokazovat, holky. Jo, jsme ty nejhezčí, nejatletičtější a nejpopulárnější na tomhle kampusu. Jo, jsme tak populární, že i pan učitel Max chodí na naše tréninky. No a nemyslíte si, že nejpopulárnější holky by měly mít ty nejpopulárnější kluky, ale ještě nikdo se s náma nepřišel seznámit. Já vím co, půjdeme k těm malým top holkám a zeptáme se, kdo je ten nejhustší kluk na kampusu a potom ho zbalíme. Mňau! Čš. O, Max chce hrát tenis? No tak to teda ne. Už nebudeme mít v plánu jediný tenisový trénink. A najdeme si nový místo na cvičení.
Getty, co to děláš? Nevidíš? Měním rozvrh. Ale ty nemůžeš takhle měnit rozvrh, Getty. Porušuješ pravidla kampusu. Tohle může jenom ředitel nebo já... Mě tvoje pravidla fakt nezajímají. Getty, já tě nenechám sahat na můj rozvrh. A já tě nenechám hrát tenis. Pane Maxi, to se zase ruší nějaký hodiny. Vidím, že je tam samej tenis. Copak nevidíte? Žádný hodiny dneska, běžte domů. Jako fakt, tak to může být všichni domů? Jo, běžte domů. Getty, ty mi nemůžeš zakázat moje sporty. Yoga je taky sport, ať jsi nikdy na moje hodiny nepřišel. Tak nebudeš už hrát tenis. Jasný? A dost, už na ten rozvrh nesahej. Ty! Au, to bolí, Getty. Už mě fakt štveš. To jsi mi právě řekl, že tě štvu? No, dobře. No, a teď si to měň, jak chceš. Getty, ty malý nezbedný skřítku. A ty, vysoká, hloupá žirafo. Nazdar bazar, žirafo. Počkej, Ponko, zavolám Dylanovi. Čau, brácho. Tak ahoj, čo, Dylane. Je? Jo, v pohodě, kámo, jenom jsem trochu onemocněl. Dylane, ty seš loser. Normální chlapy nikdo neonemocní. Ne, ty seš loser. Chceš vidět nějaké tenisky? No jasně, ukáž. Tak se podívej, ale neslintej mi to. Wow, ty jsi pěkný, jo. Každopádně do něho, já půjdu do kavárny a dám teniskám zmrzku. Pozveš mě taky, bable. No je taky, Ponko. Hej, Pablo, neplít svoje prachama, brácha Dylan se brzo vrátí a pak bys mi měl koupit zmrzku. Víš, Dylane, kdyby jsi byl blondýnka s pěknou postavou, tak bych ti ji možná koupil. Ale teď jsi jenom kudrnatý zazobanec a bez peněz. Hele, měj se. Hej, Bable. Jsi tak hodnej, Bable. Já vím. Hej, panečko, nevadilo by ti, kdybych se dal dohromady s tamtou blondýnou? Je tak skvělé. Ježiš, fakt mě to nezajímá, Bable. Proč se mě furt ptáš? Jak jako proč? Jsi moje holka, co když budeš proti? No tak to se teda mýlíš, Bable, my nejsme pár. Nejsem tvoje holka, jsme jenom kamarádi. Pamatuješ? To si pamatuju, jenom se ptám, možná jsi změnila názor. Sadím si, že budeš litovat, až se vyspím s tou blondinou a ty zůstaneš bez kluka na kampusu. Nemusíš se o mě starat, sama se o sebe postarám. Hej, kdo to byl? Já nevím. Koukejte, kluci, Chuck spí? Teďka už z něho nemám vůbec strach, on se odváží spát v práci. No ten se nám to teda uvelebil. Když chce, tak spí, když chce, tak jí a dostává své peníze. Já to teď natočím a pošlu to Maxovi. Halku, ty jsi krysa? Já? Já nejsem krysa. No tak když nejsi krysa, tak proč bys Chucka nahrával? Bude mít potíže s panem Maxem. No dobře, tak já to jenom nahraju. Přisám, že to neukážu panu Maxovi. Ahoj všichni, já jsem Hulk a tohle je náš strážník Chuck. Dej sem tu kameru. Kde jsou nejlepší party? U nás v kampuse. A kde je ten nejlepší strážník? U nás v kampuse. Strážníku Chucku, je tady boj. Pojďte nás zachránit. Já už jsem unavený, vyřešte si to sami. Hej kluci, já mám nápad. Pojďme ho zamknout na toaletu. Jo, super nápad. Tak pojďme, vememe ho. Hej holky, ahoj krasavice, ahoj tenistky. Přemýšleli jsme nad tím a rozhodli jsme se, že to nestojí za to se s vámi hádat. Místo toho jsme se rozhodli se s váma usmířit. O čem to mluvíš, Bonjo, na tom jsme se nedomluvili. Souhlasili jsme, že se nebudeme kamarádit s nikým jiným. Holky, my zřejmě nebudeme souhlasit.
No počkejte, nebudeme dělat unáhlené závěry, ne? Jsme jenom milé a hodné kočičky. Že, holky? Mňau. Puh, kočky. Tak, budeme kámošky? Jo, jo, nechte nás už na pokoji. Hurá, jsme tak rádi. Bonio, zeptej se na toho kluka. Amino, na kampusu už seš dlouho. Tak asi víš, kdo je ten nejlepší kluk na škole. Můžeš nám to říct? A, tak vy chcete toho nejhustšího kluka. Dobře, holky, řeknu vám to. Bubble je ten nejlepší kluk na kampusu. Bude moc rád, až vás uvidí. Holky, jste tak hodný. Děkuju moc za pomoc. Čauky mňauky. Čauky mňauky. Hodně štěstí s Bublem. Otevřete ty dveře, já to nemůžu dýchat. No tak otevřete ty dveře, prosím. Díky, Mandy. Chaku, proč jsi sakra zamknutý na záchodě? A proč máš loser na tváři? S dvěmi O mimochodem. Na druhé tváři. Mandy, to já nevím, jak se to tam dostalo. Ty jsi usnul v práci? Ne, Mandy, já nevím, jak se to tam dostalo. Druhá tvář. To je nějaká magie. Víš vůbec, co jsi způsobil? Opustil jsi svůj post. A mezi tím se sem mohli dostat cizinci. Ale no tak, Mandy, já to spravím. Co spravíš? Co když už jsou cizinci na kampusu? Za mnou. Podívej, Steph, náš příspěvek s balaklavama už má 10 000 lajků. Páni, tak rychle. Steph, kdo to je? No, je to asi Ponka nebo jedna z tenisek. Viděli nás v balaklavách a teď nás kopírujou. A jakmile vymyslíme něco novýho na kampusu, tak se všichni opičej. Amino, čmajznu tu balaklavu a řeknu, že se po nás nemá opičit. Poslyš, kopírko, to ti nikdo nenaučil, že se nemáš opičit po top holkách na kampusu. Přestaň si na něco hrát. Ahoj, jmenuji se Mia, jsem nová na kampusu. Proč jsi to dala na sebe? Já si jenom myslela, že se mě rychleji všimnete. Normálně se mě nikdo nevšímá. Ježiši, další šprtka na kampusu. Za chvíli bude kampus plný šprtů. Dobře, Mio. Vítej na kampusu. Hej, jak ses tu dostala? Dveřma, jako všichni teenageři, zatímco jste spal. Co jsi to řekla? Já nespím v práci. Chrápal jste jak bulldog. Já? Já nechrápu. A už vůbec ne v práci, když mám pracovní hodiny. Čaku, na tváři máš napsaný loser. A je to napsaný špatně. Kruci, budu mít problémy s Mandy, že tady přišel někdo cizí. Hej, holka, jsi zatčená. Za co? Za to, že jsi neoprávněně vnikla na kampus, Hej, máš prachy? Jdi někam. Co jsi to právě řek? Pocle, nech mě oproští. Au, au, lidi, to bolí, mám prachy. Já nechci tvoje peníze, rozumíš? Nechci tě tu už vidět. Rozumím, rozumím. A koup si nějaký nový oblečení, protože furt chodíš nahej po kampusu. Hej, okej, okay, koupím. Dobrá práce, puzzle. Jo, jo, dobrá práce, dobrý, ty jsi tam fajn, úplně op, op, jo. Op. Jo. Já vím, že jste to byli vy, kdo mě zamknul na záchod a napsal mi na obličej loser. Čaku, zbláznil ses, to jsme nebyli my. A vždycky, když se to něco stane, tak jsme to byli my. No když jste to nebyli vy, tak kdo? No, kdokoliv. Třeba Bubble. Čaku, a co jsi dělal, když ti napsali loser na obličej? Hele, nesmějte se. Tady je fix a zjistím, kdo z vás to nakreslil.
No tak píš. A kde mám psát? Na jeho obličej. Proč můj? No tak píš na jeho obličej, ale dělej. Píš. Píš. Mám to. Ha, mám tě, ty lůzře. A proč ne? Protože kdokoliv jiný to slovo napíše jenom s jedním O. Ty blbečku. Seš zatčen. Hej kluci, řekněte mu, že jsem to nebyl já. To není fér. Kruci, halku, nech toho. Už mě to fakt štve. Hej kluci, nechte to už. Ahoj kluci. A který z vás je Bubble? Bubble? K čemu vám bude tenhle loser? Loser? Nám bylo řečeno, že je nejlepší kluk na kampusu. Jo, ten nejhustší. Já jsem Bubble. Ne, já jsem Bubble. Tak který z vás je Bubble? Já jsem ten nejpravější Bubble. Přesně takhle jsem si tě představovala. Fešák s barevnýma culíkama. Dneska se mi o tobě dokonce zdálo. No ty jsi ale chlupatá krysa. No podívejme se, kdo to říká. Lidi, nezapomeňte dát like na video a odebírat kanál. A čekejte na nový epizody. Tak zatím. Ahoj.